Vítejte u 164. podcastu Fight Clubu, ve kterém jsme se sešli v tradiční sestavě redakční, která to tady s vámi a hlavně spolu se sebou táhne už pěkných pár desítek dílů. Je to samozřejmě Martin Bach. Čau, a Petr... jste zjistil, že nejsem vidět. Nejsem vidět nebo slyšet? Vidět. Aha. Musíš se přitulit. Musíš to? Jsem tady přitulit. Jak nebudeš vidět ty? Je to Petr Poláček a Lukáš Grigar. Čau. Společně si dneska budeme povídat o tom, že Microsoft koupil značku Gears of War, o nových krokovacích dungeonech, o konci MMO světu a nakonec o izometrické. Já to slyším. No tak překvapení, nadšení, hurá. A to Petr dělá ducha, protože ta hra se jmenuje Ghost Control. A psali jsme o ní na Games. Ještě předtím, než se k tomu dostaneme, tak bychom vás rádi seznámili s tím, že jak Martin nedávno napsal v článku, tak každoroční chvíle lásky a přátelství na Games.cz skončila. Neboli byla vyhlášena nejlepší hra roku, ale tím... Jak se to vezme, no? Tím to nekončí. No, jak se to vezme? Co? Možná, že ty největší chvíle lásky a přátelství teprve přijdou při hlasování 14. Myslíš, že budou větší než ty, co teďka tam proběhne? Ale ty už naštěstí jdou mimo nás jako tím stylem, že my už nebudeme hlavní terč všechny té lásky, ale v zásadě pak už si lidi budou moct stěžovat na své vlastní volby pouze mezi Proč? Sebou. Protože jak jsme anoncovali hned na začátku, tak po konci našich nejlepších her spustíme bez, co je dneska středa, čili ve čtvrtek... Co myslíš, že asi tak může být, když natáčíme Fight Club? No dobře, já si musím zrekapitulovat. Ve čtvrtek, čili to znamená zítra, protože natáčíme ve středu, spustíme 14. hlasování, kde si lidi budou moct vybrat své vlastní favority. S tím, že někdo se ptal, jestli si bude moct vybírat jako ze všech her z celého roku, tak ne, můžete si vybrat jenom z Gun Home, Papers, Please, Starseed, Pilgrim a Nidhogu, který jsme tam zařadili, i když vyšel až letos. Samozřejmě. Assassina a Lolko ještě. No ty jsou tam přednastavení, LOLko, vybíráte jenom druhý a třetí místo. Jo, LOLko. Jo, jasně, přesně. Lolko je první, já Assassin druhý. Dobrý, hele, kluci, jak jako zavtipkovali jsme, já jenom chci doříct, že až na některé kategorie, to znamená dětská hra, a ještě něco jsme vybrali, události roku, takový ty jakoby kategorie, které nám nepřišly úplně top, tak budete moct zvolit úplně ve stejných kategoriích jako my, s tím, že jsou tam samozřejmě v tom výběru zařazené hry, které jsme tam zařadili my, ale vy si tam budete moci dopsat do polička vlastní volbu. Hele, a můžeme se jim pak my vysmívat? A projevit jim tu přátelství a lásku zase zpátky? Tak my jsme to už... chápeš, nemusíme... Takže ano. Ne, my nemusíme oplat. Víš, co se píše v tom... Že oplatky se nepečou? V Bibli, jako, chápeš, prostě. Oni po tobě kamenem... Nastav druhou tvář. Nastav druhou tvář, ty po nich chlebem. Takže budeme rozdávat chleba za každou volbu, která nám přijde absurdní nebo směšná. Na Václaváku, když tak, starý rohlík, jo. Ale máme vás rádi a máme vás tak rádi, že teď si pustíme takový jeden hezký, umělecký, skoro až artistický trailer. You and your squad might have killed a lot of locusts today, Lieutenant. But this war has only just begun. Our survival depends on one thing. Gears follow orders. But I look at you and I don't see a gear. I see something more dangerous. I see a hero. Well, congratulations, hero. Millions of citizens you've sworn to protect might die because of what you did today. I hereby charge Kilo Squad with desertion, cowardice, trespassing, the theft of experimental military technology, and treason. Does that sound about right to you, Lieutenant Baird? I když události minulého roku, takové ty největší, jsou poměrně ještě čerstvé,
A tak jedna z největších událostí tohoto roku na sebe nechala dlouho čekat, a to sice v tom, že Microsoft koupil značku Gears of War od společnosti Epic a celý internet nebo všichni majitelé Xboxu vykřikli zděšením a všichni majitelé PlayStationu zase zaplakali, že ta hra nebude nikdy pro jejich stroje. Petře, co z toho plyne pro hráče, že tady tyhle ty, že Microsoft takhle jako pěkně nakoupil? Já, tak to záleží na tom, jak se stavíš k posledním výsledkům série Gears of War, tak poslední díl jsme zařadili dokonce do redakční rubriky Zklamání. To dělali People Can Fly, ne? Dělali People Can Fly, ta hra nebyla úplně špatná, ale holt nedosahovala standardu té série, nebo toho, co fanoušci očekávají od té série. Těžko říct, na co se teď Epic soustředí, s tím, že hned jak vyšla tady tahle zpráva, tak někdy na Twitteru psali lidi z toho studia, že mají ve vývoji několik projektů vedle Fortnite, několik herních projektů, čili asi nehrozí, že by Epic se změnil v čistě firmu, která se zaměřuje na svůj engine a obecně na technologie. Nicméně já stejně jako Aleš, dovolím si říct, podle toho, co psal v tom článku, si spíš myslím, že pro lidi je to dobrý. Gears of War je značka, která je od začátku spjatá s Xboxem jako s platformou. Je to braný, mám pocit, že ta značka je braná podobně jako Halo, čili jakoby jedna z těch fakt jako značek, bez který se Xbox neobejde. A mají na tom dělat noví lidi, to znamená, no, ty lidi by mohli... Rod Ferguson odešel z Epiku a on předtím šéfoval vývoj, že jo, Gears of War, nebo vlastně měl no, to taky, ale tak producent. Zjevně začal pracovat pro Microsoft, abych to dokončil. Teď. Začal pracovat pro Microsoft, předtím dělal pro 2K, podílel se na dodělání BioShock Infinite, takže je to takový ten, já jim říkám, chodci, se přesunuje prostě od jednoho zajímavého projektu na druhý, to, jako tím nemyslím nic špatného, zjevně je to top producent, protože si ho najímají firmy na to, aby jim dodělal mnoha milionové projekty, čili... Krizový manažer. Čili, no, taky, čili mu věří, každopádně pro tu sérii... Pohořel na Mafii 3, tak musel utejít tvoje... Myslím si, že pro tu sérii to může být jenom dobře, protože momentálně se kolem ní nedělo nic. Těžko říct. No, přijde mi jako divný, že by Epic se zbavil série jen kvůli tomu, že ten Judgment, nebo jak se jmenoval, ten neúspěšný. Ne, to vůbec ne, s Judgmentem nic společného, podle mě. To museli plánovat už dlouho, tohle. Ne, já si myslím, že to je prostě fakt jakoby záležitost, že prostě jako způsobená tím, že prostě Epic tu značku zase až člověk prostě nepotřebuje. Jo. Podle mě prostě oni, když si budou chtít nějakým svým titulem zpropagovat Unreal Engine 4, tak to prostě udělají s novou IP, prostě podobně jako to udělali s Gears of War a trojkou prostě enginem. Takže já si myslím, že prostě oni klidně udělají nové, jim to jakoby, je to nějak zásadně prostě žíli rvát nemusí a vlastně zbavili se série, které už asi ze svého pohledu dost vytěžili a Microsoft naopak získal sérii, kterou jako podle mě považuje za svůj rodinný stříbro prostě a podobně jako s Halo. Může to být fakt podobný princip, jako když vlastně Microsoft koupil Halo značku a prostě dal ji novýmu týmu. Já jsem četl nějaký rozbory této celé situace a tam bylo jako, jak se jmenuje ten tým novej, co to dělá? Black Tusk. Tak jakoby, tam jako bylo tak naznačený, že je možný, že to dopadne prostě podobně jako právě u Halo, že teď udělají nějakou anniversary, remasterovanou něco edici, prostě jedničky nebo nějakého staršího dílu a tím se jakoby naučí s tou značkou a s tím brandem pracovat a pak udělají prostě regulérní pokračování. Jsem četl někde zase divokou spekulaci z pohledu Epiku, že Epic se toho zbavil kvůli tomu, aby se mohl víc soustředit na nějaký free-to-play záležitosti a že chce naplno vstoupit na tohleto pole a oni tam mají nějakou tu zombárnu rozpracovanou, že jo? Tak Fortnite, no a tak může, nemusí. Jednak je potřeba říct, že Epic patří čínský firmě Tencent. Fakt? To jsem nevěděl. Už docela dlouho. Čočíku. Kulišáku. Která samozřejmě se soustředí na free-to-play tituly, na druhou stranu není to nutný. Jo, na mě to působí jako změna, že se prostě rozhodli, ať už to rozhodli Číňani, nebo to rozhodlo místní vedení, že zkrátka změní trošku strategii, ale tak to je na Epiku vidět už dlouho. Vem si, že co oni vydali, jakoby, pokud se podíváš na klasické tituly za poslední dobu, jako nic. Jo. Zjevně
Jedna ta část té firmy se soustředí na technologii, druhá část nebo několik dalších týmů, či vyvíjí hry. Ty se střídají v posilovně ty další část. Ostatně minulý rok odešlo z Epiku několik lidí, který právě Wyscliff Blešinsky, nevím, jestli to říkám správně, který právě jakoby byli zvyklí dělat klasické hry, Gears of War, klasické velké hry, jo. Samozřejmě všichni odcházeli s tím, že potřebují nový impuls a chtějí dělat něco vlastního, což je fajn, ale na té myšlence, že Epic se, pokud jde o tvorbu vlastních her, zaměří třeba na nějaký free-to-play záležitosti, na tom klidně něco může být a já za tou spekulací slyším jako dost negativní nádech, což jako v dnešní době je podle mě úplně zbytečný. Hmm. Souhlasím. Děláš toho opravdu jako ten Fight Club CS, Petře. Tam zatím taky cítím nějaký tam, negativní nádech. Tak trochu to pičo. No, taky to ale svítící červený pičo. Microsoft sám se teda nějak vyjevil, jako konkrétně, co by chtěl s tou sérií dál dělat? Jenom dost jednoznačně, ale ne přímo. Jako dali najevo, že s tou sérií budou pracovat. A tím, no, oni dokonce řekli, že v tom týmu je nový tým. Jo, že právě zmínili i nový tým, jako neřekli, budeme dělat další trilogii a tak dále, ale řekli, že prostě s tou trilogií, teda s tou značkou budeme pracovat a proto ji ostatně taky kupovali. Že? To by bylo fajn, jako kdyby třeba udělali krokovací dungeon Gears of War. By se mi jako ví, že by úplně jako zmátli všechny, kteří čekali na ten další díl. Že by to udělali pro iPady. Takže by měli koupit Almost Human, tvůrce Grimrocku. A nebo Jindru Rohlíka. To by měli koupit. Brány Skaldalu od Jindry Rohlíka vyšly od Napoleon Games, vyšly před několika dny nebo týdny, asi ho přesně nepamatuju, na kapesní platformy, na tablety, na telefony, na dotykové záležitosti, ale, aby se nás nepodezírali z toho, že chceme dělat Jindrovi nějakou reklamu, tak zároveň se objevilo Might and Magic Legacy, to je taky krokovací dungeon, a dneska nebo včera vykvetly nové informace o Grimrocku 2. Takže zdá se, že tady jsou momentálně jako minimálně 3 krokovací dungeony, o kterých se můžeme bavit. Tady, vy, kdo se díváte, tak na televizi můžete vidět ty brány Skaldalu. Tady jeden z našich čtenářů píše, že ten trailer se vždycky na pár vteřin zasekl. To bychom měli vysvětlit. Co je krokovací dungeon? My jsme psali, by vyšla recenze na Games na Brány Skaldalu. Hrál to někdo z vás? Já jsem na to čouhnul. Jako ty nový, nebo ty starý, nebo obojí? No to je jedno a to samý. No jasně, ale jakože... Já jsem si to stáhnul převčírem někdy, včera jsem to spustil a udělal jsem to chybu, že na rozdíl od tebe jsem to nehrál na iPadu, ale na iPhoneu a varuju všechny, neplýtvejte na to ani datama a do toho telefonu s hlubříčkou, nebo do čehokoliv menšího, s hlubříčkou nebo 5 palců a míň bych to vůbec nestahoval. Ono je to tam i napsaný v tom článku. No je, v článku možná jo, ale na App Store ne. Jako, takže, no, tak já jsem se, jako, ještě abyš. Jako, já jsem si to stáhnul a nebo jsem si schopný ani navolit tu partu. Jako, jo, protože slyšel tam jsem, je to tak jakoby miniaturní. Ty ovládací prvky vlastně zůstaly úplně stejný jako na tom PCčku, takže samozřejmě se to ovládá. Je tam tato, ono to není vidět, asi v tom záznamu je tam ta overlay vrstva, kde se to dá jako ovládat šipička trošku jako líp. Ale i tak. Tak k tomu já jsem se nedostal. Je to konverze. Fakt, kdyby byla overlay vrstva i na tom menu,
A je to pořád stejně dobré teda, i když tam samozřejmě nějaké chyby jsou a píšeme o tom v té recenzi. Mě hrozně překvapilo, jak na to lidi začali nadávat, že to je špatná konverze, když ta konverze je v podstatě opravdu jedna ku jedný, jo, že to nikdo neříkal, to že možná dělá upgrade. Právě, že někdo se tam stěžoval na to, že tam třeba nejde dělat poznámky do mapy, myslím. To no, to nejde. Myslím, že jestli to není v té overlay vrsty. Vlastně. Že jako je škoda, že tam, že sice ta konverze je jedna ku jedný, ale skutečně tam jako chybí nějaký, já jsem teda to nehrál, jako, takže mě to roživí nervy, ale že tam prostě nějaký docela... Ty vole, říkáte malý tlačítko. No, počkej, ty vole. Počkej. Typická hra na Full HD televizi. Jako, no, tam si na telce bych to hrál, ty jo, dobrý. Ale tak jako poznámky do mapy, to je jenom jedna věc, že, která není... Ne, nevím, jako proč jí tam nedal, ale nepřijde mi, že by jako totálně rozbořila celou hru a ta by se pak měla nechat... Stejně normálně dělat si tady u těchto her poznámky do toho papír. Na čtverečkovaný papír, no, to už neznají lidi dneska. Hele, já si v životě jsem si nedělal poznámky ve hře, protože ty deníky ve hře vždycky byly tak šíleným fontem, jako takovým tím rádoby středověkým, že jsem to po sobě nebyl schopný přečíst, respektive v té hře, takže jsem si stejně vždycky dělal do deníčku. Jako do papírového deníčku. No, do papírového. Poznámky ve hře, ty deníčky ve hře vždycky mají fakt nějaký šílený font, jako který je s prominutím úplně na... Dobře, takže to je prostě česká dungeonová klasika, která ta vyšla dávno po té, co dungeony byly in, nebo co byly v módě. A to se nedá nic dělat. A já... No. Já bych byl radši, kdyby na tady ty mobilní platformy Napoleon předělal dvojku. No, to byla adventura už, no, nebyla dungeon. Kde by těch problémů s tím portem, i kdyby byl jednak u jedný, podle mě bylo mnohem méně, teda. Ono jich tady zase tolik není, počkej, jak se říká, to ale... Centauri, ne? To bylo na tom jejich engineu, podle mě. No to jo, no, a tak tohle taky předělával do marmelády, že jo? Jo, ale tenkrát, jak jsem psal do toho levelu, tak Mirek Papež mi říkal, že prostě některé ty jejich hry prostě v podstatě předělat jako by moc nejdou. Jako, no. Takže je to u těch, u kterých to šlo, takže to udělali a některý s tím, že u některých měli velký problém. Já nevím, jestli skladal je ten případ. Jo. Těžko říct, každopádně dvojka byla taky dobrá, když už tady mluvíme o jedničce. No a vlastně to, jak je tady to ovládání občas takový kostrbatý, jak mi přišlo, že dost naznačuje, proč chlapci od Grimrocku to nakonec nevydali na iPadu, i když to slibovali. Mm. Že prostě fakt není to jako na čtyři ťuknutí, ale musíš pořád někde ťukat něco. Hlavně Grimrock je dost postavený i na poziční hře, to znamená, že se musíš dost často pohybovat, což už jako určitě by to šlo. Ostatně máš 3555 akčních her, které jsou podle mě na ovládání na iPadu mnohem složitější než jako Dungeon, kde jezdíš po čtverečkách, jo, ale ten zážitek asi není úplně jako ono, předtím tam byly gorily v mlze. To je moje parta, člověče, bojovník a ještě druhý bojovník. Já takhle vypadám. Pořád se koukají na tebe, co? Ty no, to je hrozný, no. Jako. Ne, ty vždycky se otočíš. Takový zneklidňující. Vyčítavě. Hlavně je tam taková ta mlha, která zakrývá prostě ten nedostatek výkonu. Jako to už ve hrách dlouho jsem neviděl. Tohle je můj mák. A za ním jde... Jak? Ty vole, útočí na tebe. Ne, ten je neškodný. To myslím, že jako tady tuhle tu chlupatou bestii si pamatuju všichni, kdo jako tehdy na konci těch 90. Skaldal rozehráli, přišli chlupatý bestie a pokusili se jí zabít. A okamžitě umřeli, že jo, na jednu ránu. On je bíložravec. Tak samozřejmě. Akorát z ní nepadá trus, což jako považuji za chybu. No, takže let's play brány. Dobře, přestanu se tím bavit. Ale kromě Skeldalu tak vyšlo i pro retrofila určitě velmi vítaný pokračování dungeonu Might and Magic, což pro ty z vás, kdo to nevíte, byla hra ještě, která vyšla mnohem dřív, než vyšly Heroes of Might and Magic. Nebo brány Skeldalu. Nebo brány Skeldalu. Já možná starší než já, ale tak. To není, člověče, to 89? Je z nějakého 82. Myslím. 82? 23, nebo tak nějak. Tak to je... Ty jsi mladší jako 89? Ne, 81. Počkej, to byla revoluce. Co o tobě nevíme? Jasně, já tady lžu. A Might and Magic Legacy, tady hrál Lukáš. Lukáši, pusť se do toho. Je to dobrý dungeon, je to špatný dungeon, jaký je to dungeon? To je úplně super, já jsem hodně přemýšlel, si říkal, že to je jako pro retrofily, což samozřejmě je to především, nebo všimnou si toho a začnou to hrát hlavně retrofilové, nebo lidi, který třeba ten Grimrock namlsal, což bylo třeba i přesně můj případ. Ale mě hlavně hrozně překvapilo, mě, jak jakoby user-friendly po mnoha stránkách to je, a že vlastně ten žánr, který je
jak dlouho byl mrtvej do Grimroku, nevím, jak dlouho nevyšel žádný dungeon, ale prostě totálně už jako je brany jako nějaký anachronismus. Tak přijde mi, že jak Grimrok, ale hlavně teďka ten Might and Magic, který je přece jenom hodně jako pestrej, tak já si najednou dovedu představit, že bych zase si zahrál jako by spoustu třeba i dalších dungeonů. Asi ne teda takhle nějak ve frontě za sebou, protože je to poměrně časově náročný a skoro nevidím denní světlo, ale že prostě těch motivů a prostředí a nějakých námětů, který by šlo v téhle nový jako user-friendly podobě zpracovat, tak je prostě celá řada. Že dělá se nějaký, jak se to jmenovalo, Space Shock, taková ta hra toho týpka. A to se dělá? To přitom už na tom pořád pracuje, nebo jako neskončí? Neví se o tom nic. No každopádně, jakože rozhodně bych si zahrál něco z sci-fi, zahrál bych si něco takového makového, klidně, že bylo spousta jakoby dungeonů, které nebyly ani fantasy, ani vlastně moc bojový, jo, takový ty, no dobře, byly tam nějaký souboje, ale prostě Elvíra, že jo, nebo nějaký takový ty adventury, že jo, tohohle typu. No, hele, jako to já s tebou souhlasím, já bych si taky zahrál různý typy, ale to, co popisuješ, v zásadě připomíná takový to přelomový období, kdy z SSI padal jeden dungeon zhruba jako frekvenci jeden měsíčně. A jako pojďme si přiznat, že ne všechny byly dobrý. No jako, většina, tak to většina byly dost jako hrůzy. Většina byla jako při nejlepším průměrná, jaký Benzoberanzan. No, ale Ravenloft... Dobře, Benzoberanzan. Benzoberanzan navazoval na Ravenlofta, ne? Jestli si pamatuju dobře. Oni to tak byli to podobný ty. Já teď jenom mluvím o tom, že ten žánr prostě... Je dobrý. Je, jakoby prostě není, může podle mě naprosto v pohodě fungovat v roce 2014. Hele, hned po izometrických hrách a tak dál. Takže já zatím ani jedna z těch her nebyla jako Dungeon Master, myslím druhý díl hlavně, ale se rozplýval. Dík, že jsi to řekl, protože já mám radši dvojku než jedničku u Dungeon Master. Já taky samozřejmě. Ale se nad informacemi o Grimroku 2 rozplýval právě nad tím, že mu to strašně připomíná Dungeon Master 2, kvůli tomu, že dvojka tě taky poslala jako ven z těch dungeonů. A v zásadě s ním souhlasím, ale člověk, jak se dívá na ty obrázky a je tam to denní světlo, tak to úplně nesedělo. Že? Já tam potřebuji ty blesky prostě jako z nebe. A ty hromy, co byly ale jako, a ty velký dinosaury, co to tam jako, lezlo, viď? Musím říct, že zase mám, tak jsme se, když jsme se bavili o Grimroku, tak že jo, to je ten model Dungeon Master, hlavně co se týče těch soubojů. Jo. A já jsem už tehdy říkal, že mi víc sedí prostě právě ty tahový, že jako by ta akčnější hratelnost, kde hodně záleží na té pozici a že můžeš hodně to jakoby... v tom Grimroku to šlo hodně zneužívat, tak se mi to jako úplně nelíbilo, právě proto mi ten Might and Magic extrémně samozřejmě vyhovuje, že to prostě model Wizardry a zároveň se týče toho prostředí, tak blesky tam hlavně vyvoláváš teda ty, případně nepřátelé, ale já jsem jakoby čím dál jsem v té hře, a už jsem poměrně dost daleko, nejspíš to dotáhnu do konce, tak mě jako strašně se líbí, že ta hra má prostě instalaci asi 8 GB, jsem říkal, co na tomhle má 8 GB, ale je to prostředí strašně pestrý. Jako prostě tam opravdu, ne, že by se neopakovaly některé textury v dungeonech, některých, ale prostě každý skoro vlastně dungeon, kam vlezeš, tak je takový vstup do nějakého nového úplně jako světa, že jsi jako ohromený tím, že vidíš najednou něco nového a těšíš se a hrozně dobře je to ozvučený, strašně tě to vtáhne jakoby těma ambientníma zvukama a všim. Jako fakt... Což je teda oproti těm posledním dílům Might and Magic, myslím jako 7, 8, 9, no. Hlavně proti těm posledním je docela pokrok, protože jestli tam na tom něco bylo pro mě špatně, tak to bylo strašně generický prostředí a zpracování a neuvěřitelná míra recyklace úplně jako ve všech ohledech. Tak to tady vůbec ne, já teda zároveň, já nejsem žádný fanoušek Might and Magic, spíš bych řekl naopak, jakože ten svět mě někde všeho zajímavý a tady musím říct, oni recyklují podle mě, nebo je to dost viditelný asety z Heroesů, z těch novějších, z těch 3D. Aha, protože to je prostě studio, který dělalo Heroesy. A je to stejný svět, pozbubil jsem ty postavy a fakt jako vidíš, že to, co jsi viděl z toho vrchu, tak teď na to koukáš na tu stejného panáka prostě z jiného úhlu, ale to si myslím, že ve skutečnosti jako funguje velmi dobře, jako proč ne. A jak říkám, že nejsem fanoušek toho světa, tak vlastně mě začal i bavit, jako ne, že bych pronikal nějak zásadně do toho lore, tam, že bych chápal přesně ty souvislosti, které asi fanoušek chápe. Ale prostě získalo si mě to postupně. Z začátku jsem jako k tomu byl takovej dost skeptický a ta hra mě dost jako dostala na svou stranu. I přesto, že tady teda Keys vyčítá tomu, že
v čem jsou ty boje lepší, když máš naprosto neologický postavení party, že tady vlastně, že v těch, třeba v Grimlocku prostě dopředu si postavíš někoho, vzadu stojí ty slabší postavy, takže se k ním nepřátelé tak nedostanou. Tady to nejde, tady prostě všichni jakoby stojí v jedné lajně, ale mě to, přiznám se, nějak zvlášť netrápilo ve smyslu, že pokud bych si to nějak abstraktně představil, jak to teda probíhá, tak ho prostě v tom boji taky asi nestojí jako všichni furt takhle ve frontě a nečekají, ale prostě nějak se to tam prostě mylí hlava nehlava a lítají tam ty kouzla, že to klade hodně velký důraz na to, aby si aktivně jako nějakým způsobem chránil ty slabé postavy. Že já prostě to mám rozhozen třeba tak, že to mám toho paladina a toho nějakého tank, teda paladina, který všechny jakoby chrání nějakýma kouzlama, a pak tam máš toho tanka, který to všechno teda bere do sebe a zatím jsou ty magové, kteří se snaží teda nějakým způsobem přežít, nebo prostě nějaký ten ranger. A jako není to. Pochopím, že to někomu třeba chybí, že je na to tak strašně zvyklý, že to tak bývalo kor těch starých, ve spoustě těch starých dungeonů, jestli to rozmístil tu partu a dost na tom jakoby záležela ta taktika, ale mně to přijde jako ne horší způsob, prostě jenom jiný způsob, jasně. Jak jakoby no, ta taktika tam funguje. No. Co já souhlasím. No. Zdravíme Romana, který pracuje na Space Shocku a právě nám napsal, že Space Shock ještě není mrtvý a více se dozvíme v blízké budoucnosti, což je určitě dobrá zpráva. Žijeme palce. A pak ještě ten Grimrock 2, to jsme asi probrali. Řeklo se nějaký vydání? Vydání? Co? Já nevím. Jo. Já tak jsem udělal jenom ty obrázky, tak ty prostě, mně se to líbilo. Ty jenom klikej tady teď, jo? Ne, neřekli, jako, kdy to vyjde. Strašně se mi líbilo, jak se jako na tom projevilo, když dostanou jako víc peněz, ty vole, jako ne, prostě, nebo jako... Ne, to oni říkali na začátku hnedka, že jako chtějí to tak vyvíc ten ven. Nějaký obrázek z toho už byl předtím, ne? No. A oni jako od začátku fakt říkají, že jako další krok bude to ven z dungeonu. No, ale tak jako samozřejmě, ale i ta hra vypadá jako graficky o poznání líp, jo. Tak jako jo, já, asi jo. Jako každopádně ještě... A další jako... krok bude, že tam nebudou ty kroky. A bude to konečně plynulý, že jo? Jasně, takže historie se opakuje. Historie se zopakuje. Tohle už tady no, v dungeonech jednou bylo. Protože to bylo jako, jo. Že si myslel, že ten pokrok z dungeonů, nebo prostě z klasických dungeonů pokrok bude, že tam přestanou být ty kroky a budeš chodit plynule. Ale to je právě to, co chci říct. A to asi vlastně pokrok vlastně nebyl. Že nebyl, protože... Nebo byl ne, to pokrok, ale... Z toho plynulýho to byl pokrok. Krok, ne, dělal to z toho úplně jiný zážitek, protože musím říct, že právě tato tempo, který je daný těma krokama a takový to pohodlí, já to prostě hraju na klávesnici, protože to jde ovládat skoro všechno tam klávesnicí, že si u toho fakt jakoby člověk lebedí a v klidu, prostě je to jak kdyby zhrál RTSko a tahovku, jo, je prostě no to totálně taky, jiný. Navíc jako když tady tohle začalo být strašně moderní v 90. letech, tak to samozřejmě mělo vliv na to, jak vypadaly hádanky, že? Kolik jich tam bylo. Což jo. Mimochodem, tady jsou hádanky taky, to je super, jsou tam na spoustě různých míst, akorát, že já to teda, protože to i točím do videorecenze, tak to hraju v té české verzi a ty hádanky jsou přeloženy za prvý a za druhý i ty odpovědi jsou přeložené. A teda jako snaží se, aby to nějak fungovalo, jako není, ale bylo tam pár, teda jedna konkrétní věc, kdy jsem si to fakt potom už vygooglil, jestli už to někdo jako neodhalil a když jsem viděl tu odpověď, jak jsem si říkal, ty vole, no, tak jako tak to, play to mi prostě nešlo. Nazdar Tomáši, máte tam jako, chybu. Já si dovedu představit, jak, jo, když jsem a mluvili jsme o ní v podcastu, nikdo si to nekoupí. Když jsem překládal prostě Gemini Rue, že chápu, jak je brutální překládat evidentně takovouhle věc toho textu, je tam tuná a ty souvislosti jako ne vždycky asi jdou přesně dohledat. Ale bohužel teda ten efekt, který to má, takže zrovna hádanky jsou, myslím, díky tomu ještě těžší. Jo. Což je boží. Což samozřejmě, jako jo, pokud to někdo chce, jako, jako ta hra mimochodem samo o sobě mi přijde, jako dost mě překvapilo, jak je na tu základní úroveň obtížnosti jako nesmlouvavá, že to opravdu bylo takový, jak si říkali, tady potkal si chlupatou potvoru, dostal si jednu ránu, tak tady potkáš takový chlupatý potvor skoro na každém rohu a musíš fakt jako hrát dobře a ne se tím jenom tak nějak proplácet. No hele, a jako jedna zásadní věc, je to lineární, nebo můžeš si tam jako... No to oni tvrdili, že je to otevřený. Bloudit a jako... Právě, že, no, jako bloudíš velmi volně, akorát, že na většině míst dostaneš strašně do držky. A jako... Takže tam, ne, naštěstí tam neexistuje dorovnávání, jako... Neexistuje a je to... Není to jako prostě krokovací Skyrim. To je no, a přijde to jako Dark Souls, že prostě ten svět je... Pravda, není to úplně otevřený, protože máš tam některé oblasti, si postupně odemykáš, že prostě třeba naučíš se chodit po vodě. Jo, a jako by k tomu se dostaneš nějakým příběhem, ale jinak v podstatě v té
vlastně na konci toho prvního aktu, který vyřídíš velmi rychle, který byl v tom Early Access, tak se ti ten svět jako do velký míry otevře, akorát je to fakt těžký, nebo respektive já jsem udělal nějaký samozřejmě chyby při rozazování skillů, protože jsem ten systém neznal a pak jsem to trošku musel dohánět, ale jako ta hra, myslím si, že je velmi správným způsobem přísná. No, tak uvidíme dále v recenzi a videorecenzi. Zase ještě po vodě, jo. Přesně. Tak ty vole, ježiš, ne. Před chvíli jsi tady mluvil o tom, jak je, že ta bitva, když stojí v řadě, že je vlastně realističtější. To jsem počítal, to jsem řekl. Že vlastně stejně i v normální bitvě, jako jo, to ano. Prostě, jo, on je jako prostě krokovací ten, že je hrozně realistický. Počkej, ty jsi chodil po jako takže jsme to zapomněli. Pojďme dál. Společnost Sony Online Entertainment zařízla tři onlineovky Vanguard, Wizardry Online a Free Realms. Předpokládám, že nikdo z vás ani jednu z nich nehrál. Já Vanguard. Fakt? Počkej, Vanguard to bylo takový to... Vanguard bylo docela ambiciozní. Vyšlo asi 2003, 4? 4, 5, tak nějak. No, no tak to jsem taky hrál, to ještě jel. Vanguard je pro mě jako dost, nebo byl ve své době takový jako dost mýtický projekt, protože to dělal... protože to dělal člověk, který byl odpovědný za první EverQuest. To je ono. Brett McQuaid? Brett McQuaid. Nedávno rozjel Kickstarter na nový MMOčko a co bylo na tom nejvtipnější, ve své době ta hra měla být jako nejlepší a nejúžasnější tím, jak je velká. A bylo to přesně nějaký ten typ jako MMOčka, který vzniká v době, kdy tam chtěl mít funkce, o kterých si podle mě nedokázali představit, jak budou fungovat. Že? Podle toho to vypadalo. Tu hru původně měl vydat Microsoft, vzhledem k tomu, že se to protahovalo jako rok, dva poté, co už to dávno mělo běžet, tak se na to Microsoft vykašlal, oni to pak nějak strašně dodělali s pomocí právě Sony Online Entertainment. Spustili to, bylo to v podstatě jako dost problémová hra, tě bude mít obtížně hratelná, strašně hardwareově náročná, byla taky pěkná svou dobu. A v zásadě to vyšlo, běželo to, vůbec se o tom nepsalo, protože... Já jsem to recenzoval. No, počet hráčů jako evidentně nikdy nebyl dost vysoký, ten člověk pak vypálil ze SOE, pak se zase vrátil, každopádně. Je to strašně zajímavý projekt, myslím si, že by byl výborný objekt na nějaký postmortem. Protože on sám, když nedávno oznamoval Kickstarter a vyjadřoval se zpátky prostě ke všem těm fuck-upům kolem Vanguardu, tak říkal, no, já jsem si po tom EverQuestu, jak mě všichni opěvovali, tak já jsem si o sobě myslel, že jsem rocková hvězda. Až tak? Jako... Takhle to někdy vyloženě to napsal v interview, jakože nějakým, že prostě měl hlavu příliš v oblacích a podle toho ten projekt špatně dopad. Každopádně ta hra běžela docela dlouho, jako nějakých 6 let, takže se nedá říct, že jako to byl úplný průser, ale byl by to velmi zajímavý námět na nějaký článeček. No, vedle toho ještě ty Wizardry Online a Free Realms, Realms a ještě nějaký Star Wars, tyjo, něco jako... Taky jako sejmuli. Já jsem si říkal, jako, že asi zřejmě se jim to dlouho vyplácelo v Sony, nebo prostě o tom nevěděli, zapomněli na tom a teď to vymetli při nějaký čistce, když zjistili, jako, kde jim utíkají peníze. Ale že z pohledu těch hráčů, kteří si jim třeba zůstali těch 6-8 let a prostě věděli, že jsou... že tu hru to čeká dříve či později, že jim ji zavřou, tak tohle musela být děsivá rána. Asi jo, a tak ono to máš stejný, jak třeba kdysi z Planet Side, ostatně taky od Sony Online. Tu hru, dejme tomu, že ji hrálo třeba 50 tisíc hráčů, a ne dohromady ještě, jo, jako celková populace, což je prostě strašně málo. Na druhou stranu,
to řeší takový ten problém, který mají třeba Planet Side byla střílečka onlineová, tak když budeme příklad od normálních stříleček, třeba Battlefield. Spousta hráčů, takových těch, jako co do toho fakt jdou a hrajou to, že to užívají, mají klany a všechno. Nebo když nabdeš i do Call of Duty, prostě máš tam spoustu hráčů, kteří tam dělají kraviny, protože těch hráčů je několik milionů. Výhoda tady těch jako nízko obydlených onlinovek je ten, že ti tam fakt zůstanou už jenom hráči, kteří ti udržují nějakou kulturu, což si myslím, že těm lidem fakt musí vyhovovat. Jako. A o to těžší je pak rána, museli to pochopit, co jiného, protože té firmy se to opravdu nevyplácí. Jo. Na druhou stranu dokáže si představit, že ti seberou, já nevím, jak když ti zavřou hospodu, kam chodíš za lidma jako x let. Jo. To je docela dobrý příměr, no. Nebo lidi prodají někomu. Ale tady tohle jsou lidi, že, který jako nikde jinde se s nima pak nevidíš, pak když si nevyměníte kontakty a, nebo maily. Asi jako jediný, co jim zbývá, je přejít na nějakou hru, zase na druhou stranu nechápu, když tu hru hrajou třeba dlouho a Vanguard je spíš jako klasická onlineovka, jako klasického typu, tak já osobně bych třeba měl trošku problém adaptovat se na nějakou novou hru, nebo vybrat si v zásadě nějakou novou hru a migrovat tam s těma lidma. Že? Na Sony vůbec jako rozjela svýho času takový ty velkolepý pokusy o tom prosadit si nějakou svoji vlastní onlineovku a prostě s tím, kolik jich měla, tak taky tolik jich zavřela, že jo? A to dokázala je dojebat teda v případě těch Star Wars Galaxies. To samozřejmě ano, na druhou stranu Sony Online je tady v tomhle oboru jedna z nejúspěšnějších firem. Jo. Jako mají těch onlinovek dlouhodobě, jich provozují několik, oni teda spoustu těch onlinovek přebrali buď to v nějaký problémové fázi produkce, že pomohli to dokončit, pak to spustili, provozovali a ten tým, který to dělal, tak jim prodal prostě samozřejmě všechny práva. Ty lidi na tom třeba pak dál zůstali, třeba Pirates of Caribbean. To ještě funguje? To ještě funguje, to prostě strašně si přehlídli teď. Je to strašně zajímavé online, jako oni těch onlinovek mají v tom portfoliu nebo v tom svým, v té své službě, kterou sjednotili pod jeden jako pás, mají opravdu hodně a jsou to dost různorodý projekty, jo, takže třeba Free Realms, tady to nikdo moc asi znát nebude, ale třeba Petr Prošek, vím, že jako svýho času to hrával a strašně ho to bavilo, jo, že to byla spíš jako ne úplně casual, ale prostě taková spíš oddechová onlineovka a příběh z Wizardry Online je takový jako smutný, ona neběžela moc dlouho. No, ale to byla tragédie, ale že jo. A byla to tragédie. A to ona bylo od japonského studia, ona že? Ona je to taková trošku japonská uchylárna. Ale jak jsi říkal, že kam by se ty hráči Vanguardu třeba mohli adaptovat nebo tak, tak na to se dá myslím velmi dobře navázat tím, že nevím, jestli to schytili, že já jsem si to přečetl až teda teďka v noci, že ten John Smedley, prezident SOE, tak dělal nějakou takovou tu odpovídá na otázky na Redditu. A někdo se tady ptal, kdybyste mohli revančovat nějaký zavřený titul, který by to byl z těch vašich předchozích. A on napsal Galaxies, tam bychom udělali všechno jinak a pro zpráva pro hráče Galaxies, naše příští hra, kterou jsme ještě neoznámili, je vám věnovaná, je to kapslokem, jo, takže na ně křičí. A až ji vydáme, You Can Come Home Now, pod čím se samozřejmě spustilo jako za prvý, ale zároveň jako tyho, to jako kdyby můj táta, kdyby můj táta řekl, že se můžu po 10 letech vrátit domů, jo, nebo něco takového. Takže kde bydlíš, ty vole? Myslím, tady dopíše, ale že, jakoby, že tím vlastně oznámil práci na nějaký hře neoznámený a že tak jako velmi mimo těch tohle to konstatoval a ještě jako z tohohle jasně vyplývá, že ta ambice té hry by měla být, jako, že nebudou to Star Wars samozřejmě, bude to prostě nějaká jejich vlastní věc, ale že ten Vanguard byl postavený na té player agency, na tom, že prostě ty hráči tam můžou něco tvořit a dávat společně dohromady, tak tohle by předpokládám mělo vyrážet podobným směrem. Asi jo. Minimálně teda tohle tvrzení tomu nasvědčuje. Jako, no. Co to bude ve skutečnosti, tak to je samozřejmě otázka. Teďka to jako vypadá docela velmi dobře, jednak Planet Side 2 je fakt velmi dobrá hra, já bych se za sebe nemál říct, že je to boží hra. A EverQuest Next vypadá to taky bude, dost dobře. Na to se těším dost. Jo, takže tam se něco po tom období... Možná nainstaluju nějaký MMORPG. Po tom období jako 2005, já mám pocit, že to začalo právě tím, že zavřeli Planet Side jako svýho času, což už jako byla nutnost, ale jako měli tam spoustu projektů mezi tím, ale spíš se soustředili právě na ty... Na pořizování projektů, které už byly rozdělaný, rozpracovaný. A poslední 2-3 roky se mi jako líbí, že jedou i
i vlastní produkci a minimálně soudím jenom podle Planetside, což je jedna hra, tak se vydali správným směrem. To je dobře. To je moc dobře. A správným směrem se určitě vydala i hra Ghost Control, to aspoň co myslí Petr, protože ta hra je izometrická! Jupí! If you ever wanted to fight a spook, take a chance, join Ghost Control. Everybody listen, you should watch your back. A paranormal haunting sitting in your neck. There's only one decision we will have to fight. Become a franchise holder in our team tonight. So you better join Ghost Control, cause together we can hunt them down. The vacuum cleaner of your mom will be your gun. Sucking ghosts from people's shirts, there's lots of fun. Placing ghosts right back before an engine store. More and more ghosts showing up in town. When you help us, we can hunt them down. If you are a ghost, you'll be blown away by the best team of ghost controllers in the bay. When the paranormal comes to you, you'll have to meet you. Take this. Ghost Control Incorporated je nová izometrická strategie ve podobě nějakého XCOMu a hodně silně ovlivněná krotiteli duchů. Já jsem to zařadil do scénáře, protože když jednou máte šéfredaktora, který má rád izometrické hry, tak mu musíte dělat radost nenápadně, aby o tom nevěděl. Takže Petře, můžeš spustit o tom, že Ghost Control Incorporated bude nejlepší hra pod sluncem. Tak. Asi nebude nejlepší, ale vzhledem k tomu, že se dá stáhnout demo a dá se ta hra vyzkoušet, což jsem udělal, tak si dovolím tvrdit, že je jako docela zábavná. A hlavně dost podobná XCOMu interfejsem, původnímu interfejsem, jak si tam vybíral prostě tím tu krychy, tak to tady je v podstatě taky, jako není to nějak originální ani formou, ani obsahem, protože se to fakt inspiruje krotiteli duchů, což je paradoxně značka, kterou nebo jako série filmová, kterou já jako nějak neobdivuju, ale tady v té kombinaci jako stahovkou mě to přišlo jako super nápad, přestože si je ty nápady vybrali prostě od někoho jiného. A fakt mě to docela bavilo, jako navíc se pixelátý Londýn vypadá pak rozpomile. No, ty jejich trailery, které měli ze začátku, tak byly taky vidět, že to dělají s nadšením, protože se převlíkali, že jo, za ty krotitele duchů a různě jako dělali humoty, které byly snad i docela vtipný. A takže jako psali jsme o tom na Games, je tam demo, doufám, že je v článku, myslím, že jo. Fakt doporučuji vyzkoušet, protože někdo velmi chytrý poučně psal v diskuzi pod tím článkem, že určitě za tohle někdo bude žalovat a že to je celý na prd a tak dál, ale pokud má někdo rád izometrické hry, navíc strategie... Všichni, Petře, tady milujeme izometrické hry, protože úplně, máš rád ty... Vám je to úplně jedno prostě. Je to přijde hezký docela? Je to strašně sympatická hra, takový ten projekt, jako, kterýho se prodá pár tisíc kusů, oni z toho budou žít, udělají z toho další podobnou hru. Ale je to takový příjemný retro a tohle je skutečný retro. A když o tom mluvím, tak to nemá žádnou souvislost, ale na začátku můžu vyjde jazz punk. No. Dělal ses na to? No. Nevím, teď jsem si na to vzpomněl a... To jsem jako hodně zvědavý, co z toho vypadne. Já taky. Nebo ty jsi hrál už tu? Nehrál. Už jsem psal včera, ať navalej review verzi, že to budeme recenzovat. No tak rozhodně. Takže beru. Okay, takže vypadá to strašně, jazz punk vypadá strašně zajímavě, jako totální myšmaš. A to video, taky ten poslední trailer na půl hranej jsme vydávali na Gamesech a to nevypadá vůbec amatérsky a je to, nevím, přišlo mi to úplně boží. Mně to nějako přišlo, že to bude vtipný, což je
I když samozřejmě z toho traileru se nedá moc soudit, tak je to něco, co mi v těch hrách jako hrozně chybí. To už jsem pak jenom četl, když jsem se díval po různých článcích o tom, kdo o lidech, co hráli to IGF demo. A všichni psali, že jako nějakým zázračným zázrakem ta hra skutečně je vtipná. Hmm. A ne díky tomu, že na tebe jako dělá takový ty joky, ty váhají, ale že prostě vrší ty aktivity jedna přes druhou a končí to nějakou pointou, která je fakt vtipná. Doufám, že Monty Pythonsky vtipná. No jako když máš v názvu jazz a punk, že jo, tak to musí být prostě vtipný. Doufám. Dobrá, to bylo všechno pro naše témátka. Přejdeme na dotazy, vaše dotazy a naše odpovědi, jestli se mi tady zpamatuje scénář. No, mi to asi celý zatuhlo. Každopádně, svoje dotazy můžete posílat na ten známý e-mail podcast@games.cz a nebo nám je psát přímo do chatu ve chvíli, kdy vám řekneme, abyste je psali, to znamená teď. A Lukáš je bude sbírat a posléze nadšeně a citlivě přečte. První dotaz, který nám přišel do mailu, je od Martina. No, ode mě ne. Neuvažovali jste o tom, že byste do Fight Clubu pozvali někdy v nejbližší době Honzu Herodese a Radka Friedricha? Je mi jasné, že kvůli pracovnímu vytížení, rodině a podobně by to asi byl trochu problém, ale bylo by fajn si je poslechnout a jejich názory na nějaké aktuální témata a dění na herní scéně obecně. Třeba natočit s nimi speciální díl. Honzová rubrika v Levelu je podle mě hodně zajímavá a navzdory kratší délce vždycky nakousne téma k hlubšímu zamyšlení, a tak jsem si říkal, že by to nebyl špatný nápad dát oběma touhle cestou víc prostoru. Pro nás pamětníky by to bylo určitě příjemný a pro mladší diváky by to mohlo zase nabídnout trochu jiný úhel pohledu na herní scénu. No. Proč ne? No. Jednou jsme Honzu měli v Hápodu, tvé let, ty vole. Strašně dlouho. No, to mělo takový dojezd pak. No, to je vlastně pravda. To mě nedošlo. Ty, já už si nepamatuju, jaký. Nevím, a to ještě jsem dělal v Seneze totiž podle mě. Jo, Hitman! No, no, to Hitman kauza! No, jsme zrubali nějakou hru. Hitman 2. To jsem byl já, vím. Ty jsi byl ty, vole! Teď to tady vylejzá takhle. Jo. Tak nevíme, jak Honzu, ale Honzu, to je, tak to už je dávno poléčený. Zkusíme to akorát. Teď mu zjebeme něco od Disneyho. Akorát se bojím, že to, no, že prostě to bude hlavně kvůli tomu pracovnímu vytížení. Hmm. To mají oba dva teda, vzhledem k tomu, že dělají ve stejný. Nevím, jestli se jim povede jakoby utejct tam odsud prostě utejct? Na 2-3 hodiny. No. To není slovo utejct. Ježišmaria, ty vole. Petr, plánujete dostat Level do podvědomí širší veřejnosti pomocí nějakého PR tahu? Petr předtím v tom mailu navrhuje třeba dávat Level ve Student Agency autobusek. Nebo spoléháte na fanoušky z řad bývalých čtenářů Levelu a návštěvníků Games.cz? Přeci jen obsah Levelu není jen o samotných hrách, ale spíše o tématech s videohrami pouze spjatými. No, on tam popisuje tu historku, že nějaký ten týpek v tom autobusu se zeptal tý stevardky, jestli má Level, a on se tomu smál, jako, že co si ten člověk myslel. Faktem je, že my tam Level rozdáváme ve studiu agenci, takže ten týpek evidentně na to čekal, jestli ještě nějaký číslo zbylo nebo ne. Nějaký kusy tam dáváme a právě důvod je ten, o kterém on píše, že prostě my chceme, protože ve studiu agenci dá se předpokládat, že prostě budou jezdit spíš mladší lidi a spíš ta cílovka, která by studenti a takhle, který by to mohlo zajímat. Takže prostě to zkoušíme, tuším, že poslední asi 3-4 měsíce to tam takhle posíláme a uvidíme prostě, jak se to projeví dál. Údajně prý ty časáky jako zmizejí během chvilky, jako, jo, takže asi to rozdají hodně rychle. Samozřejmě obecně tohle rozdávání jako remitendy nebo těch neprodaných starších kusů je jakoby problémový v tom, že prostě když to rozdáváte na nějakém místě pravidelně, tak samozřejmě si na to lidi zvyknou a můžou si říct, že si to nemusí kupovat, jo? Což jako my nechcem, pochopitelně, my jsme chtěli, aby dostali to jedno číslo a řekli si, aha, ono to jako vychází ještě a jak to vypadá a ono to vypadá docela dobře, jo? Takže tohle je jakoby důvod a tím způsobem ten marketing chceme jakoby dělat dál, takže jako to není tak, že tam budeme ve student agenci jako na pořád, že jo? Prostě chceme, aby se tam dostalo co nejvíc lidem, ale budeme podobné věci zkoušet. Konec konců na 4 Games, tam jsme rozdali 3,5 tisíce kusů časopisu. Vlastníma rukama jsem to tam skládal na rudlíku. Takže jako
můj krev, pot a slzy zatím za marketingem Lordy. Lordyho by zajímal, Martine, původ a historka tvého hodnocení vyvážení jednotek ve strategiích, na které často v podcastech narážíš. Ty vole, narážíš. Já to jsem četl v mailu a vůbec nevím, o co jde. Ty vole, ty neposlouchá. Protože ty to je v každém třetím Fight Clubu. Fakt, ne, ne. Já neposlouchám Fight Cluby teda. Tak jak se to má s tím vyváženýma jednotkama? Já nevím, jsem to někde řekl při nějakém Fight Clubu, protože jako historka je ta, že jako strategie mě krutě nebavěj a vůbec jim nerozumím a jediný, co vím, že když v každé recenzi na strategii, kterou jsem čet, vždycky hlavní jako problém bylo, jestli byly vyvážené jednotky nebo nebyly, no, tak to vždycky říkám. Něco jako nastavání zrcadla. No, no, něco jako, tady Lukáš vymyká z klubu v každý druhý hlášce. Arcík se ptá, jestli, nebo zajímá se, jestli si myslíme, zda OU čeká nějaká budoucnost. Čeká, ale... Tak určitě. No zatím čeká, ale tak jako... Ouya z toho kickstarterového zázraku jakoby díky tomu, že vybrala 8 milionů tuším nějakých babek a pak ještě dostala nějakou investici, tak to ji automaticky katapultovalo na pozici něčeho jakože výjimečného. Ono se pak ukázalo, že je to úplně normální malá firma, která není schopná hold, absolutně není schopná konkurovat nějakým větším firmám. No tak to není špatně nutně, že? Není, takže bude fungovat. Chystá se Ouya 2, která jejíž hlavní výhodou by měl být nový ovladač plus nějaký inovaný možná vnitřnosti. Ale to je všechno. Trága, jako prostě hlavní nevýhodou té konzole je prostě ten jejich store, že jo? Prostě. No jasně. A s tím prostě udělat je... Android, který má na sobě ještě speciální obchod, vole, kvůli kterýmu nemůžeš hrát na androidí mašině. Androidí hry, vole, je prostě fuck off. Prostě debilita, no a tak jako... Jo, ok, bude to nějak fungovat. Já jsem tenkrát... Je to prostě perfektní, situace kolem OU je perfektní prostě ukázka toho, jak prostě funguje perfektně ten marketing na internetu a jak prostě stačí, jak ta stěhová koule naboluje pořád další a další lidi, kteří v nějakém nadšení něco prostě udělají, aniž by prostě přemýšleli nad tím, co zatím je. Jo. Jak jsem tenkrát psal prostě ten článek, tak potom, co OU vyšla, krátce poté prostě, já nevím, týden potom, jsem se tam na něj podíval a kupodil jsem našel normální člověk, který šel do toho rok a půl starého článku a napsal tam. Vidíš to, ty nebyle, vyšlo to a jak je to strašně úspěšný. Jo? Jako víš, že prostě všichni ještě v tu chvíli se to jako trošku obnovilo ten bas kolem toho a všichni si říkali, ty vole, tak oni to nakonec vydali. Jako, ale já jsem tam napsal, že to nevydají. Jako, já jsem napsal, že to prostě jako, je prostě trága jako projekt. Prostě, a fakt se zatím stojím do dneška. A jako, že to funguje pro některý vývojáře, teď byla minulý týden... takové setkání jako českých vývojářů a novinářů, my jsme s Petrem byli a některý ty kluci tam říkali, že jako Ouya je pro ně vlastně docela jako dobrá platforma, ale zapomněli říct proč. Jo. Je to prostě proto, že oni na to udělají hru, která tam má 2 nebo 3 měsíce exkluzivitu a dostanou za to prachy. Jako jo, tak to je potom pro ty vývojáře dobrý, ale jako nevydělají na té hře, ale vydělají na tom, co jim dá prostě ten vlastník té platformy a to je cesta fakt do pekel. Jako který na tom nevydělá, no. Nemůže, takže jako bye bye Ouya. Akorát jsem zvědavej, co teda budu dělat s tou redakční Ouyou, která tam je prostě v policii a já už sebe bojím. To vám vypadá jako hezký těžítko. Bojím takový. Otáčet takhle doleva, protože je tam ta krabice a koukají na mě ty písmena Ouya. Ouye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 
procpal do své hry. Drahý Honzo, já jsem nemusel dělat vůbec Koudia, jaká je vaše nejoblíbenější česká hra? Hele, od boku něco od Amanity. Tak samozřejmě Prokletí Eridanu, když jsme u těch dungeonů, ale... A ve stínu Havrana. A Rytíři Grálu, ale... A Rytíři Grálu, hele, já řeknu, počkej, já řeknu to, takový... Já už vím. Tak popovídej první, schválně. Dračí historie. Ty vole, to jsem... To je Amanita taky v vozovkách, no, taková ale... proto Amanita. Ale já řeknu, člověče, druhý Fish Fillets, který mi šli úplně jako perfektní v tom, co, o co jim šlo, dotažený. A pamatuju si, teď jsem si to vybavil, to bylo dokonce snad jedinkrát v životě, kdy se, já jsem psal recenzi na hry, dal jsem tomu 9, jestli se nepletu, chválil jsem od zora dolů. A v komentářích, nebo někdo mi potom...
prostě nějak se ke mně doneslo, že jeden z těch autorů té hry jako někde prostě se k tomu vyjádřil, že mu to přišlo jako, že už možná to jako moc bylo pochválený. Jako to, říkal, jako lidi nadávají, že to je přehodnocení, podhodnocení, že jsme to nepochopili, ale že by sám autor řekl, že jsem to pochválil moc, tak se mi teda jako nikdy nestalo. Ale myslím, že to je fakt super. Já pár spousta vtipných odpovědí, ale, ale když bych jako měl odpovědět vážně, tyjo, tak bych řekl, že Posel smrti a Mafie. A ještě Brány k sedadlu dvě. A podle mě Posel smrti byl jakoby vrchol, co se týče té adventurní tvorby. To asi souhlasím. No tak ta Mafie taky, že jo? To je taková jako jednoduchá. Mafie taky, ale je to taková jednoduchá odpověď. Ale jako tak... Jo, jako bavilo mě. Z hlediska toho, jaký hry mě se líbí, tak se mi Mafie líbila asi nejvíc. No. Já bych řekl, že Mafie 2, musím říct zase, mě prostě to přišlo super. Mě těch českých her bavilo docela dost. I Cold War mě teda bavilo. Cold War, vidíš, výborná. Hmm. Ostatně už je na Steamu zase dostupná. Hele, Einherjar se ptá Lukáše, jaký editor používáš při vytváření videorecenzí a jestli si připravuješ scénář nebo jen improvizuješ. Hele, už leta stříháme, jak já, tak Pavel v Adobe Premiere a samozřejmě si připravuju scénář, to musím říct, že kdybych tohle uměl improvizovat, tak už tady nejsem. To co, vole? Ne, to co naše smlouva, vole? Jaká, ty jsi tak krví nepsaná. No jasně, jsi do pekla, vole. To samozřejmě. Další otázka od Einherjara je, že i když se na to už jednou ptal pod nicknamem Valhalla, tak ne, proč se na to ptáš po druhý, tak se ptá, jestli je Karel Drda přímo neonacista, protože dle jeho názoru usuzuje tady Einherjar, že spíš ano. Ale minule jsme řekli, že tuhle otázku necháme, až se i Karel Kája bude. On je dneska nemocný. Kája je nachcípaný a fakt je nachcípaný, není to výmluva. Takže to je přímo nachcípaný. Je přímo nachcípaný, takže to je částečná odpověď na tu otázku. Ale cítí se jako nacista u Stalingradu teď. Když se uzdraví, tak prostě přijede příští týden. Jako. Bo někdy, kdyby je zdravý, tak ale jako jo, on je nemocný na sjezdu v Německu, viď? Ne, není. Maximálně v německý byle. Jo, tak tam se teď slejzají tyhle živly. Takže přímo na tuhle otázku odpoví přímo Karel Drda. Dobře, nechcete do podcastu pozvat Jardu Mivalda? Ten jeho vražedný pohled mě vždycky uzemní. Tyjo. Nás taky. Nice. Tak, jedeme rychle dál. Jarda chodí do podcastu jenom. To si můžeš poslechnout jinde, proč bys mu zvolili mě. Mm-hmm. Jo, jsem to chtěl ještě korektně, jako, víš co? Jasně. Nejenom nekorektně. Zrovna jsem narazil na sice 14 let starý, ale velmi zajímavý článek od Jindry Rohlíka, který se sáhodlouze rozepsal o chování Andreje Anastasova a jeho následném vyhazovu. Znáte Andreje, jaký je v soukromí? Je pravda, že je takový manipulant, asi manipulátor a vyděrač? To je pod... Já jenom pro všechny, kdo neví, o co jde, tak ten článek je tuším na bonus webu a dá se tam normálně dogooglit. Andrejovi prsty nejsou tak dlouhé, aby se mu podařilo to smazat jako z bonus webu. Ale chtěl, ale furt o tom, co by říkal. No, to mě ani nepřekvapuje. A myslím, že to už jsou jako věci, které jsou dávno pryč, kdo se o to zabývá, tak no, to je doba, kdy ještě jako, chápeš, představ si, že by, já nevím, dneska na Gamesech nebo na Levelu vyšel článek, jak někoho z vývojářů nebo někoho z nás nasral prostě čistě osobně někdo jiný. Jako. No ono to celý vzniklo tím, jako, že Andrej asi rok po odchodu jako ze Skore napsal takový jako dopis otevřený, který v něco jakoby otisknul a následně ta Jindrova reakce byla na tohleto, že, protože ty se jako nesnášej prostě úplně bytostně, nebo respektive hlavně Jindra nesnáší Andrej. Ale jako jak je Andrej, já si na to asi netroufám odpovědět. Není, že ho neznáme, ale netroufám se na to. Je to sféra, no, samorost. Gaylord jebal. To ne, jako že by byl Andrej Gaylord jebal. To je náš další krytá odpověď. Tak jsi to nemusel propíchnout takhle. Je to náš další posluchač nebo divák. Co říkáte na naprosto mimózní nabídky her od Sony pro PSN Plus předplatitele? Není to cesta do záhuby? Minulý měsíc zdarma dvojtečka DMC, Borderlands 2, tenhle měsíc Bioshock Infinite, Metro Last Light, Outlast pro PS4 plus další hry zdarma na PS Vitu. Co je to za psychopaty? Já už si nekoupil novou hru přes půl roku a asi jen tak nekoupím. No, ale platíš jim předplatný PlayStation Plus? To je kolik? To je 1400 na rok, tuším. Kolem takhle, kolem 1500, jako... Hele, to, že ty si nekoupíš
Já ostatně tam ty hry zdarma mám taky, ale... Spoustě lidem tohle nestačí. Ale já už jednak nestačí, jednak třeba Devil May Cry už jsem hrál, takže ano, mám ho staženýho, ale zároveň mám doma Origošku a hrát to znovu nebudu, jako nechce se mi, jako... Byl to dost odvážný krok, já jsem na to taky čuměl, když to začali dělat, když tam začali dávat dvě hry měsíčně na PS3 teda. Na PS4, teď, s tím, teď to rozjíždějí taky. Teď tam historiky nemají, tak kdyby šli dvě měsíčně, tak jim dojdou. No jasně. To máš pravdu, ale zjevně to nějak funguje. Spoustu lidí to jednak natáhne k tomu, nejenom, že si zaplatí PlayStation Plus, ale natáhne je to k té platformě, je to důvod, proč mít třeba PS4, PS3. A stejně jako u her s mikrotransakcema, to, že drtivá většina lidí hraje ty věci a v životě tam neutratí ani kačku, neznamená, že prostě nějaký ty 3% nebo těch 5% lidí, co si v těch hrách něco kupujou, tam neutratí strašný prachy, jo, v tom. Takže mně to přijde podobný. Jakoby tak, nebo takhle celý je to trošku podobný cover mountům, jako jo, prostě ty dáš jakoby něco za hodně malý peníze prostě na nějakou omezenou dobu. A jak prostě tady je to samozřejmě trošku jiný v tom, že jako ta přístupnost je prostě jakoby mnohem jednodušší, že jo, prostě, nebo dostaneš se k tomu mnohem snáš, než prostě, když by si měl kupovat časopis, ale je to něco podobného a vlastně u časáků se kolikrát ukázalo, že ku podivu, jo, to třeba prostě spoustu lidí může jako překvapit, že prostě, když vyjde ta hra u časopisu, tak to jako její prodej je normální, jako je prostě hra, která stojí 500 a vyjde u časáku za 2 kila, tak se de facto i ty měsíce potom prodává skoro stejně. Jo. Máme tady ještě jeden dotaz od Martina, který přišel později, trošku od toho samého Martina, co se ptal na začátku, a ptá se na DLCčko pro Assassin's Creed Black Flag Freedom Cry, jestli už ho někdo z redakce hrál a jestli ho budeme na Games nebo v Levelu recenzovat. Budeme ho na Games recenzovat. Takže ho asi někdo hrál. Je. Hra je. Kdo? Aleš? Bude to hrát. Ne. Co to ne tak jako, budeme... Bude to hrát, nebo to hraje, nebo... Myslím, že to má rozehraný. Dobře, nebudeme to toho dál rýpat, no, protože jako... další dotaz je na Lukáše. Jestli jsi slyšel a soundtrack k Assassin's Creed Freedom Cry od Oliviera de Rivera, z velké části postavený na tradičních haitských písničkách a kreolských rytmech, které kombinuje s původními melodiemi od Briana Tylera k Black Flag a navíc ještě přidává něco málo blízkého k práci Hanse Zimmera. To je pochvala jako v tomhle světě. Z hudby pro Piráty z Karibiku. Neslyšel? Ještě jednou to jméno řekni. Hans Zimmerman. Olivier de Rivera. Jo. Dokonalá. Neslyšel, ale na základě toho, co po něm tady Martin napsal, tak si to určitě poslechnu, protože to zní zajímavě. A kdo neví, De River udělal nejlepší soundtrack minulého roku, Remember Me. Tak. Takže od De Rivera. A to je všechno, co přišlo do mailu. Lukáši, je čas na tebe a tvůj fanklub na chatu. No je to tady celá spousta, nejenom na mě. Zaprvé teda Helia tady má poznámku. To je brácha De Rivera. Přesně tak. Který navrhuje, ať tu uju dáme do soutěže, teda, když nechcem, aby bylo těžítko. No, možná, jo. Či. Tak, a pak už otázky. První od Ondry Jardy. Tak se rozhodni. Ondra nebo Jarda. Jestli čteme čtenářské recenze a popřípadně kolik je čte lidí, jestli máme nějaký přehled. Myslím, že čtem oba dva. Já jsem... No, my jsme tady čtyři. Ne, mají dobrou čtenost čtenářské recenze, mají několik set přečtení. Já bych to, jak, tisíc, no. Jasně, jakoby lidi to čtou prostě takhle, jakoby, že prostě vyšší stovky. Záleží samozřejmě na tom, co je to za hru. Jak co, no. Prostě když je to nějaká prostě jako neznámá, hodně neznámá věc, tak to není tak dobrý, tak je to prostě jak nižší stovky, ale nejsou to prostě vůbec špatný čísla. Některý ty jakoby starší, bo to samozřejmě nabíhá postupně, některé ty starší recenze jsou jako velmi, velmi solidní, jako jo, prostě i pár tisíc tam jakoby najde jako čtenost. A co se týče toho, kdo to čte před schválením, já s Petrem, no. Já to občas zabrousím, jako. Já výjimečně, já přiznám se, že zatím teda čekám na, jo, vlastně, jo, je tam jeden týpek, který nebudu jmenovat, abych ho tady nedrbal za ušima, ale aby nespichnul, ale jakože
Zatím jsem teda nečet až na jeho jako výjimky nic teda moc. Ale to jako nemá být prostě slohový cvičení. Jo? Ne, to jako ne, spíš jako... Prostě, to je právě podle mě, jako mě to třeba překvapilo, když jsem to spustil, že to chvilku jakoby zůstanu. Já jsem prostě čekal, že tam se začnou objevovat malý hodnocení ala ČSFD prostě na 5-6 řádků. A všichni tam začali psát, ale neomezovali jsme to, říkali jsme, no tak uvidíme, co tam lidi budou psát. A všichni tam píšou prostě strašlivě dlouhý články, jakoby regulérní recenze, prostě, který mají třeba, já nevím, 5-4-5 tisíc znaků, jo. Což mi prostě přijde, jakože není zase až tak potřeba. Jo. Prostě je tam pár takových krátkých, ale myslím si, že pokud to poslouchá někdo, kdo ty recenze píše, nebo kdo by je chtěl psát a myslí si, že by je měl psát dlouhý, tak to fakt jako není potřeba. Heliacher se ještě ptá, pokud to nebylo řečeno, proč jsme nedali do her roku BioShock Infinite? Protože jsme ho tam nevybrali. Ne, to je jako těžký, tak vzhledem k tomu, že to jako nebyla volba ani jednoho z nás, ale nějak jsme se na tom shodli, tak tam prostě BioShock Infinite nevyšel. Je, asi by se možná mohli říct, že jsme ho vyřadili fakt jako vyřadili pár hodin před zveřejněním toho článku. Na poslední jako. Chvíli, byl ale, tam původně. Ale... Moc se tam neprobojoval. A pak ještě má Hlera dotaz na to, kolik jsme přispěli, pokud vůbec na Kingdom Come. Já zatím nic. Nemám prachy. Já myslím, až budu mít taky příspěvek. Já myslím, že jsem dával... Ty jsi dal 30. 30. Jsme to říkali minule. No, 30 nějaký ten baron. Já taky 30, ale vybral jsem omylem toho nějakého. Už tam je ta hra ve fyzické podobě, což jsem úplně nechtěl. Dá se to. Ještě se to dá. Ještě máme všichni dva. Ale zase nemůžu ubrat, ne? 22 dní. Tak by to udělal každý. No ubrat. Tak nejenom bakal, aby třeba umřel hlady. Ty. No ubrat, ne. Nezapomeň, že je jenom poslání té krabice jako z toho. To je pravda, ne? Vlastně kdybych dal o $5 míň. Hele, i kdyby ti to Dan měl dovíst metrem, tak za ten lístek, vole, dal strašný prachy, vole. Já se to stejně jako Pavel, nicméně byl se tady pak ptá v návaznosti, co si myslím o Kingdom Come Deliverance, že prý v posledním podcastu jsem se nestihl vyjádřit, ale já jsem se víceméně nestihl vyjádřit, nebo respektive řekl jsem, že se mi to hrozně líbí, přijde mi to super, přijde mi to sympatický, jako celý to vědomí, že to sympatický, včetně toho, jak to prostě podali, jak to tam ten Dan jako by odrecitovával. A já jenom jsem zmiňoval, že prostě jo, já mám s Danem problém jako s jeho politickýma názorama, ale nemám s ním problém jako s herním designérem. Naopak bych mu vlastně přál, aby to bylo mělo takový úspěch, aby už nemusel vůbec se vyjadřovat v politice a mohl jenom se věnovat tomu hernímu designu a dělat ty hry. Ale a co by udělal teďka čestě velkou radost, že dosáhli toho stretch goalu, že tam bude ta muzika dobová, což jsem si přesně říkal, když to oznámili, že by se mi hrozně líbilo, kdyby v té hře jako hráli nějaký prostě renesanční pozdně věci a že by to hráli fakt nějaký na dobový nástroj, že jo, ty spolky, a přesně to se stalo, takže... Jsi celou dobu bál, že to budou hrát Hypnos, že jo, který nosí Dan pořád na tričku. Asi tak. Jediný, co mi přijde, škoda... No tam, hele, kdyby tam napsal tohle, kdyby napsal prostě, když vybereme 1 000 000 liber, tak tam nebude hrát tato muzika. Tak by možná to vybral, ty. Každopádně jediný, co... zavolám, ty. Jediný, co mě sakra, nějaký ochraptěl, jediný, co mě jakoby mrzelo, je, že... Ale to je předpokládám daný tím, že to bude rozkouskovaný, že to má tu dvojtečku a ten podnázev úplně dementní, což prostě na hrách nesnáším, že kdyby to bylo jenom Kingdom Come, to je prostě super. Samozřejmě nejlepší název byl proti všem, který jsme tady kdysi vymysleli, ale Kingdom Come je jakoby druhá nejlepší varianta. Nebo se s tím směř. Nebo se s tím směř, samozřejmě. Doufám, že tam bude nějaká postava z Mikund. Jako. Ale Johnny pak ještě na to navazuje dotazem, jestli můžeme jmenovat jednu věc, který se uhledně Kingdom Come obáváme, protože on osobně se bojí především toho, že ta hra bude postrádat hratelnost, že nebude zábavná, že bude skrze všechny složité systémy, konkrétně velmi těžké souboje, realisticky pomalá chůze a podobně, příliš simulátorová. Ale tam není realisticky pomalá chůze. Jako když jsem viděl, jak tam Dan, když nám to předváděl, s tím panákem běhal, zase jako odsaď, jako možná to třeba nezdůrazňuju tolik, ale aspoň z toho, co nám říkal, co nám ukazoval, tak pokud se drží jako echt realismu, tak je to ta historická otázka, prostě lokace, příběh, postavy, události a samozřejmě i to, jak vypadá ten život a tak dále. Taková ta vnitřní logika prostě toho, jak ten svět funguje. Ale ne ad absurdum, jo. Proto ostatně, kdyby to chtěli fakt mít ad absurdum, tak není polovina
toho prvního video updateu z Kickstartu o tom, jak zmenšovali mapu, aby právě to bylo zábavné. Ale to je právě to, co občas tam lidi píšou, no jo, ty vole, tak oni to chtějí dělat realistický a bude to namluvený současnou angličtinou. No. To přece fakt jako nejde, musí to být pořád hra. Paradoxně tohleto tady Dan říkal, nebo nevím, jestli to říkal v podcastu, nebo to říkal nám, takový ten zkušební dubbing, který oni si nechali udělat prostě pro to demo, tak nechali udělat v takový, jakoby, ne přímo staroangličtině, ale v nějaký takový víc archaický angličtině. No a když to prostě pustili potom těm publisherům, tak zjistili, že tomu málo kdo jako rozumí. Oni tomu sami nerozuměli. takže prostě, že tohle asi jako tímhle jazykem mluví Dan v těch updatech. Já si myslím, že... Proč se schováváš, že jste říkáš? Ne, každopádně jsem říkal. Já jestli jako u něčeho čekám, jak to dopadne a mám prostě nějaký větší pochybnosti, tak jsou to paradoxně souboje teda. A ne kvůli tomu, že by byly moc realistický, ale kvůli tomu, že zatím z toho, co nám popisoval a dokonce i to, co nám ukazoval, tak jako chápu, jak to má všechno fungovat, ale... Zatím si z toho neumím vytvořit nějaký jasný závěrnou představu, což prostě, protože jsem to nikdy takhle neviděl udělaný. Jo? U jiných asi to člověk vykonstruuje z toho, co už viděl v předchozích titulech, za kterýma měl zkušenost. Tady jako čekám, co z toho vypadne. Já se bojím na tohle konto, že to bude, že by to mohlo být rozbitý, že by to prostě mohlo mít ten syndrom army, že prostě ta technologie tam bude tam ta simulace a v praxi prostě se tam budou protahovat krkety na 3 kilometry a meče se budou prostě křížit nějakým úplně brutálním způsobem. A samozřejmě jenom bych jim přál, aby tohle dokázali vychytat, že myslím si, že tu zábavnost, že to je to, co Dan brutálně řešil, že jak ta mapa má být velká, aby byla napůl, nebo aby byla částečně působila realistická, zároveň aby to nebyla brutální nuda prostě přejet na druhý konec. Ale jako, když se začnou protahovat kapičky a meče, tak já Monty Pythonama nikdy nepohrnu. Jako. To je pravda, to no. Tak přejmenuje. To je pravda. A ještě se přiznám, že bych se trošku bál toho, aby tam... aby prostě nedal moc velký průchod snaze dělat nějakou velmi prohusickou agitku. Jako. Že pokud chce být jako historicky věrný, tak by se nemělo spadnout ani na jednu, ani na druhou stranu. Ale, jako... ale tak jako, jestli jsem to dobře pochopil, tak prostě to psohusictví fakt jako řešit prakticky nebude. Zatím ne. No, jakože prostě takový ty prostě nějaký národovecký podpravý věci, aby to tam nebylo tak, jako 90% hráčů to bude samozřejmě úplně uprdel, a mě by to třeba, přiznám se, otravovalo, protože bych to prostě z toho cítil. Já prostě jediný, co mě... prostě přijde, jako, čeho se prostě trošku bojím, je tý jako detektivky ve středověku, no, prostě, jako, aby to... Tak Jméno růže, ty vole. No, jasně, ale Jméno růže má, vole, 2 hodiny, vole. No. To je kniha. To má 20 hodin. Martin Čtyřich. On má 2 hodiny, vole. Číslo 5 žije. Nová rozmontovat mrtvý. No, hele, chlapci, já vám to nerad jako přeruším. My jsme jako hodně z toho, co říkáme teď o Kingdom Come, jsme říkali minule v tom podcastu, jo. Tak bychom to museli dublovat ty informace a jenom skočím do toho četovacího streamu dotazů s tím, že vám přišli ještě nějaký do e-mailu. Třeba tady KPS Fragment se ptá, kam se poděli komentáře Radka Friedricha a jeho pracovních patálích v Levelu. Dostal padáka. Čerpal. Nedostal padáka, dělá v Disney pořád, ale už ho nenapadalo, co na tu stránku psát, takže vymýšlíme něčím to nahradit. Další otázka, jestli jste náhodou nezměnili u aktuálního čísla 238 u Levelu papír, protože se mu zdá nějaký jiný. Změnili. Že se obálka, no jasně. Další dotazy, který jsem doráže... Cože? Měl to bych nějaký GDS? To bylo na Dana, to tam mi píše, že jako si to nechal. Že to je spíš jako na to, až... Měl by si přečíst ty e-maily, co nám chodí od e-mailu a kde se chlastá. Ten je výborný. Ty jsou bože. Když si standu, přijdu zase další. To je pravda, no. Zdravím redakci, píše Tomka. Můžete doporučit nějakou hru, která byla tak špatná, že jste si ji užili? To jsou záludné otázky, tohle. Jo, Miss Popularity. Ty... Jo... Tiny Dead Star, je? A ne, počkej, to bylo... A pak počkej, ještě teď bych měl říct nějakou českou a někoho nasrat. Tak. Že to jsem si neužil, to bylo vždycky jenom špatný. Co je? The Inquisitor. Inquisitor byl super, ve. Já jsem neřekl Inquisitor. Jo, já jsem ti rozuměl, blbě, už takový přízvuk. Nějak další, jako jestli už k tomu nemáte co já dodat? Já si nespomenu teď, ale...
Lula, to byla fakt píčovina. Empire. Lula 3D, ta adventura, no, vole, s tou... Bylo strašný. A stejně jsi si užil. Uvědomu, že jsi tam zrovna otázku opůjdaš. Já vím. Zrovna u Luly vlastně. Hele, pojďme rychle pryč, jestli Tom K. se ptá, jestli známe nějaký herní ekvivalent filmu jako The Room, Battlefield Earth nebo Samurai Cop, kde je výsledek katastrofální, ale o to více zábavný. To souvisí s tou otázkou, že to dohromady. Co? To souvisí s tou otázkou, co jsme teďka četli, že to je dohromady. Aha. Jakože hra, která je tak blbá, až je zábavná, jako ty filmy. No, no. Jasně. No. Nevím, asi spousta stříleček, jako takových těch obyčejných. No ne, tu otázku jsme teďka četli, takže já vím, no. Další. On to doprnil, že jo, takže jako... Teď jsem pochopil, na co se ptá. Jo, aha, ty jsi to pochopil až teďka. Ne, to bylo od toho samého člověka. To byla, já jsem tu otázku čet, to bylo prostě, že jestli znáte mé hru, která je tak blbá, že zábavná, jako filmy, tak to nemělo oddělovat ten trem, že jo? Zábavný, jo. Tak, Jan Horák 20... Běžte už s těma Games a Level do piče. Mm-hmm. To není ajde se chlastat? To není, člověče. Možná to poslal z Brno. Ne, ty, no tohle je odvárek, jako, promiň. Počkej, já nejdřív si normální, on ne? Tam má vyložený tady jako Vítě třeba. Ahoj, kluci, mám na vás pár otázek. Za A. Za prvé, nejde mi aktivovat e-verze levelu. Mám to rozepsat, mám to napsat na e-mail levelu? Počkej, nejde mi aktivovat e-verze levelu, jestli má reportovat na e-mail. Reportovat na mail. Co říkáte na Everybody Gone to Rapture? Těším se. Někde jste říkali, že bonusy k levelu 238 se aktivují k Wargaming účtu. Mohu si goldy dát na účet k World of Tanks? Asi World of Warcraft myslel. No ne, on myslel World of Tanks. Jako. No. Ale jako někdo mi říkal, že to jde, ale já fakt nevím, já jsem to nehrál ani jedno, takže nevím. Ale někdo mi říkal, že by to mělo jít, že ten účet je snad... Zkus to uvidíš. Jak se jmenujete na PSN? Tak to... To se nezlobte. Já mám takovou. Já si rád hraju sám. Kolik myslíte, že vybere, a my ostatní PSN nemáme, teda mám pocit, nechci tam. Já mám PSN, ale nepamatuju si to, já to vlastně zapínám. Takže jako bys to neměl. Kolik myslíte, že vybere Dan na Kickstarteru? Kolik tam mají teďka? No přes půl. Mega. Uvidíme, necháme se překvapit. A nechte Dana, ať napíše do levelu o Kingdom Come za nějakou dobu. Čiže, jak máme, jsme udělali nějakou typovačku. Ne? 700, že těch 700. No. A kolik, že má teď? 540, 542. No, tak to podle mě dá, teda 850. Milion 175 tisíc. Nemám to tam. co bych tady... Já říkám 852. Tak já dám víc než Petr, já dám 1 230 000. No to si to přehnal teda, vole, jako. Ježiš, pokerový hráči, tyjo. Fold. race. 1 300 000. Tak a poslední je vlastně prosba, aby jsme nechali Dana napsat do levelu o Kingdom Come za nějakou dobu. Přeci jen on toho ví nejvíc. No. To ví, ale podle mě si to napíše sám na svůj blog. Bych si tak typnul, to je jako... Ale víš co, to jako můžeme... To level se tohle moc nehodí, jako... Ne, to je blbý, jako, to je úplně to samý, jako když, já nevím, nám někdo pošle tiskovku a my bychom ji vzali a prostě hodili bychom ji jen tak prostě do časáku. Ne, to je pitomý. Hele, bez překvapení tady je další ještě od Johnnyho Xtrema na Kingdom Come, a to sice čeho se nejvíc obáváme v té hře. On se osobně... To jsme četli. Aha. Já jsem to vykopíroval. Ty jsi to vykopíroval? To mi přišlo, no. Aha. To jsem tady měl. A tak a proč nevykopíroval, jestli měl Martin Bach konečně příležitost vyzkoušet Outlast? Protože to bylo ve stejném mailu. Protože předpokládám, že ne. Jo, takhle, ty už dopředu předpokládáš, že ne. Nebo si to hrál? A co Broken Age, ten si slíbil minule, že vyzkouší. No, to jsem slíbil, ale čekal jsem, že na to zapomněl. Sakra. Tak příště. No, na to určitě. Příště nepřijdu. Tak, to je všechno z mailu, akorát a Petrovi bychom mohli udělat ještě radost a přečíst něco od Ade se chlastat. No, tak není to nutný, mě to jenom přišlo jako dost... Ale je to slabší už takový. Uchylný. Přijde, že ten člověk má jako biblickou dikci trošku, jako, že za chvilku tam dojde k té apokalypse. Třeba pálil bych palety tohohle svinstva, míněno levlu.
A pak prostě přijdou krysy a bude pršet kamení a přijede apokalypsa. A kde je ta láska, se kurva ptám, kde je přidaná hodnota věcí? To je vyjebaná Praha a její nemoc z mamonu, to nám vládne. To je boží. Já si nemůžu pomoct. Nechutná botanikula a opět na vyblitý ze satanova chřtánu. No, to tam nemá moc smysl. Trošku se... na Steam, no. Jo, chřtánu, Steam, vymrdaná, to celé jen uzavírá. Tohle je absolutní typický produkt českého zmrctví a komerce propagovaný jen ženami jako Dobrovský nebo Grigar a dalšími mediálními mrtkami. Ty vole, jako... Teď to máme přečístelý, tady píš. Ne, to je jenom výňatky, jako... Podělaný level opět dokazuje, že i v žumpě lze klesat hlouběji. Zasraný komerční plátek tak nechutný, až se zuby tříští. To by si měl nechat přečíst slušného Čecha, taky od toho týpka, co čte ty nasraný komentáře. Farida, ty vole. Nebo Farida. Ne? Přijívali vztek, přijdá chuť po krvi. I v roce 2014 pokračují nechutní vydřiduši se svým spekla projektem tak nechutně předraženým a plným inzerce. Na titulní straně jednoznačně největší svinstvo českých herních dějin, zadělaný Warhorse, Bakaly a Vávry. Co pak se národ nechal utlouct? To je jako ty vole. Kokotiny a stále zpeněžené. To je takový docela jako mail plný výkřiků. To je prostě boží. Třeba už se mi podařilo pár lidí odradit od koupě levlu a popisuje tady ten dobrý muž ten způsob, který k tomu použil. Položím to hovno na stůl na viditelné. Kamarádi se ptají, co to čteš? Ale jsem debil, asi říkám jim. Vyhodil jsem 99 kaček z okna za tuhle pičovinu. Ale to je přece level. Další větou zhasnu nadšené oči. Tohle není level. Tohle je jen srágora plná reklamy a nedá se to číst. A nemají ani korektora tyhle dyslektici. Pak ho nedbale odklidím a řeč už je jen o dalších panácích. Jako vtip, ty vole, to... Vtipný je, že ten člověk posílá každý měsíc takový podobný e-mail, občas i víc, a v každém je kód jako z levelu. Takže si jo, já ho můžu přečíst kupuje, jako v podstatě. Jako ten... On to posílal ze začátku, proto, ať to dáme ostatním chudákům, no, který to psal slušně, mají tu hnusnou jako sračku s tým. Já nevím. Tak ho hodíme do diskuze. Tak jo, takže já ho vykopíruju a dám ho do diskuze. Ale tady se ještě někdo ptal, Lukáš to na to odpovídal, on se tam furt ptá, když se konečně přestane kroutit obálka levelu, jako nám už se nekroutí třeba. To ale jsou... tenhle level tady leží už druhým týdnem a jako vidíš, jak jako vypadá. Já fakt nevím, čím, co to kroucení jako někomu způsobuje. Byly dvě čísla, kde... Který když se ten level, kroutili i tady. I když no, ten level tam prostě byl na místě, kdo na to nešahal, tak se ty obálky kroutily. Že? Pak jsme to řešili. A teďka ty poslední čísla už se to fakt nestává, jako jo. Takže pak když se jako skroutějí při nějakým normálním používání. Ale můžeme tady nechat jako do dalšího podcastu, já nevím, je to pořád ten samý časopis. No. Trošku vybrdli barvy teda. Ale už se to nekroutí. Tak je tady zima, jo. Tak Lukáši. Hele, Kýs, proč u recenzí, když kliknu na obrázek, se otevře nové okno a tam teprve mohu kliknout znova na obrázek, abych ho viděl v plném rozlišení. Ve kterých článku se obrázek otevře na stejné stránce? To je podle mě toho tím, Kýsi, že si nevšimnul, že na každém tom malém obrázku je taková malá lupička. Když na tu lupičku klikneš, tak se otevře ten konkrétní obrázek ve velkém tom. A když klikneš na ten obrázek, tak tě to hodí do té galerie a můžeš si prohlídnout i ostatní. No, možná myslel i ten velký, co máme jako na homepage u těch článků. Velký na homepage se vkládá přímo do toho, no. To, je... to taky navíc, já bych to ani nechtěl, jako, to je pitomý jako docela. Jako takhle, pokud... Tam jako co je máme blbý je, že prostě ten velký co je na homepage tě nedostane do toho článku. To je to, co by ten obrázek měl udělat. Je. A pak se ještě ptá, jestli už to tady máte, jestli teda dorazí někdy ta tříkrálová parta Vávra, Bocan, Klíma. To jsme říkali minule, tuším, ne? Jakože těžko říct, můžeme to zkusit. To je celý jako. Podle mě už nás jako jenom trolujou, ne? Jsme to řekli, že přijdou, ne? A teď se nás budou každý den, no, teda každý týden. A Valhova se na tohle konto ptá, nebo ne na tohle konto, ale podobná otázka, když teda Karol dneska nepřišel, tak jestli přijde příště? Jo, jestli bude zdravý, tak dorazí. On je fakt nachcípaný. Ondra Jarda se ještě tady ptal, jestli pamatujeme na dobu, kdy u nás vycházel PC Gamer a vzpomínáme si, jak to fungovalo, jestli šlo jenom o překlady, nebo měli českou redakci?
Měli českou redakci a část ale překládali, část si psali sami. A já především, kolik toho vyšlo čísel? 3, 4 No, víc, půl roku to vycházelo. Vycházelo to. Já si přiznám, že jsem z toho byl tehdy hrozně nadšenej a hrozně jako jsem si říkal, že... Já ne, mně se to strašně... Mně se nelíbilo, jak to vypadá. A paradoxně musím... Ne, vůbec, jako design byl super, jako, ale problém byl prostě podle mě v tom, že ty anglické recenze přeložené do češtiny nevyznívaly prostě moc jako přirozeně. Přestože ten překlad jako nebyl blbě udělaný. To tenkrát ale... dělal LP Fish, současný šéf-redaktor Živlu, tuším, že jo, prostě. A jako vůbec lidi, kteří jako měli rozhled v něčem jiným, neměli tolik vhled do her, ale měli rozhled. Já si myslím, že právě na tom, ale to ale nějakým způsobem teda bylo vidět, jednak, že teda ten původ byl anglický. Nic připadali prostě takový, působilo to tak jako... Takhle prostě v češtině prostě se nepíše. Ale to je prostě možný, tak, to už si nebavu, ale já si prostě pamatuju ten dojem, který jsem z toho měl hrozně pozitivní, že z toho prostě pořád byla cítit ta britská novinářská nebo herně novinářská škola, která byla tak osvěžující oproti tomu, jak se tady prostě pro mě, jak se tady psalo mě, a tehdy jsem prostě to objevoval, že opač prostě se začal číst i weby nějaký třeba zahraniční. A jako jo, asi kdybych si to teď otevřel, tak bych ti dal za pravdu, že bych to prostě už je to dávno, že jo, ale vím, že jsem to tehdy prostě měl hrozně rád. Ale jako po designové stránce to bylo vlastně to bylo to se paradoxně asi tak ustalívalo. Prostě anglický PC. A mě stál kolik 8.5, bylo levný nějaký. No, ne, byl bez hry samozřejmě, že jo. Já jsem si koupil jedno číslo a pak Nevermore, protože prostě mě to fakt nesedlo. Tak já myslím, že jsem měl všechny. John Doe, známe nějakou hru, která kombinuje budovatelskou strategii a point and click adventuru? To asi člověče. Vím, že třeba jako Gangsters, takový ty dvě hry kombinují strategii, která není budovatelská. No, jako je ekonomická, když částečně, plus kombinuje nějakou akční složku, takovou jako taktickou akční, ale point and click adventura. Budovatelská strategie RPG, si pamatuju z PlayStationu, se to jmenovalo Azurové sny, ta hra. Azurové sny? A bylo to docela dobrý, ale point and click si nepamatuju. Tak, Ultra MK, jaký máte vzpomínky na Wolfensteiny? Na který? Jaký chceš? Já jenom na toho prvního, který jsem si nedávno, no to v prohlížeči se to dá hrát. A je to fakt pořád jako... První je boží. Vodýchovka, první je boží. První si pamatuju, že to jsem chodil ke kamarádovi, který měl barevný monitor, takže hrál, mu fungovalo spousta her, který mě ne, ať jsem měl monochromatickou grafiku hlavně. A vím, že jsem z toho měl jako ne závrat, ale že mi z toho bylo blbě, jak to bylo tehdy úplně novej ten. A pak mám velmi teraz dobrý vzpomínky na Return to Castle Wolfenstein, což je podle mě jedna z jako velmi, velmi dobrých stříleček historie. Mě už ty další nebavily. Ta politika v tom trošku chyběla. Mně právě přišlo, že ten Castle of Wolfenstein tam přesně měl takovou, že tu náckovskou okultní jako fluidum tam jako fungovalo velmi dobře. Já Return jsem právě nedohrál, protože ten mě nebyl. Tam jediný, co jsem u toho hrál, byl mulťák, ten byl dobrý. No a pak se ještě Ultra MK ptá, jak si myslíme, že dopadne ten nový Wolfenstein, New Order. To uvidíme brzo. Takže se nás zeptej za chvíli. Ale tak dělají to... Ty Norové, nebo Finové, nebo Švédové. Ano, dělají to Švédové. Teď mě vypadl název. Brothers, Syndicate. Jo, Starbreeze. No, Starbreeze. Tak to by mohlo dopadnout dobře. Takže já jako jsem spíš v té pozitivnější škále, pokud jde o očekávání. Drastě se ptá, jestli plánujeme živý přenos redakčního turné v Nidhogu. V tom šermířský záležitosti teďka. Jo. Myslím si, že by to bylo, jako jestli je nějaká hra vděčná na nějaký let's play, tak je to tato, ale nevím, jestli. Chtěl jsem si dát tady s Petrem a že prej se bál, že bych... On ti řekl, že to je nějaká hipsterská kravina. Ne, já jsem spěchal zrovna. On mi řekl, že se bojí, že by dostal nařezáno. No tak to bych dostal samozřejmě. Což bys dostal samozřejmě. Ale furt až bude chvilka času, tak se to sednu, že tady na tom se stejně nic nedá hrát. Tak. Na tohle? Jo, dá se na to má. New Star Soccer jsem objevil nedávno. To je super. Peklo, vole. To je super věc. Proč peklo? Nemůžeš se od toho otrnout. To je peklo. Je boží, vole. Jako. Já prostě se... Mám od té doby rád chodím na hajzl s mobilem. Já jsem tomu takhle propadl, vole, před pár rokama. Mm-hmm. A fakt, vole, jako měsíc jsem nedělal nic jiného. Jakoby, nebo v každý volný chvíli jsem
nedělal nic jiného. Jako prostě. Já už jsem to zkoušel a mě to jako nějak nechytlo kdysi a tentokrát teda, no kdysi, minulej rok, že jo, protože jsme to řešili i kvůli sportovní hře. A co to je? To je takový, to by je o fotbale. Manažer nebo fotbale? No, takový, no. Ale jenom jednoho hráče ovládáš, nebo jednoho taky hráče. RPGčko, ale v podstatě. Taký RPGčko. S tím, okay. Že je tam ale velmi zajímavě i ta hra samotná. Jako. Ty vole, já bych udělal krokovací dungeon fotbalistický, jako, že bys po tom hřišti, víš, jako, přihrávka, prostě kouzlo nějaký. To mě včera napadlo s hokejem. Vidíš, ty vole, great minds think alike, jak se říká. Hele, Oglok, speaking of great minds, už Memory dotočil ten film, jak postava běží lesem. No, pořád běží. To možná, stále běží. Možná to, že dneska Memory napsal, že to, že mu není nějak dobře, tak to znamená, dneska nedoběh ani do práce. Že včera točil moc dlouho. Pol.cz, vrátí se na Games nezávislý rozcestník, nebo alespoň něco podobného? Můžeme něco vymyslet. Nezávislý rozcestník dostal na Markovi, že, který prostě od té doby nemá čas. Ale tak nezávislým hrám se dost jako věnujeme. Věnujeme jako obecně v recenzích a tak, takže jo, jako docela mě to mrzí, ale... Byl skvělý, no, vždycky. Ale uvidíme, jako fakt, jak říkám, dost to stálo na Markovi. Nemo 22, Machine správně Games, já vím. Podotýká, že ne Starbreeze, ale Machine Jasně. Games. Jasně, ale tak jsou to ale bývalý, bývalý to jsou Starbreeze. No. Sorry za mystifikací. Hele, ještě tady se zeptal, jestli jak točíš, Pavle, ty videa s tím Oculusem, tak by ho zajímalo, zdali je to opravdu tak intenzivní, či je to herectví? Je to intenzivní jako svině a já jsem snadno ovlivnitelný. Ano, proto v každém třetím odstavci je něco o kýbli a blití. To není pravda. Teda riftování do kýble. No, není to v každém třetím odstavci. Ne, dobře, tak ne, ale v každém čtvrtém. V obou článcích to zatím bylo. A jako... No to jo, tak ono je to, já se snažím zavíst nový termín, víš. Mně se docela líbí, jako riftovat do kýble, jako, daří se, jdu se vyriftovat. Ale jako jak jsem sál do diskuze, hel, tak zažil jsem člověka, který si to dal na hlavu a když šel tu horskou dráhu, tak se pokoušel vyskočit jako ven z toho a málem spadl ze židle. Ten kýbl, že si ho dal na hlavu. Ale Honza Jirkovský z Dreadlocks teď on tam na té konferenci říkal, že jako budoucnost Oculus Rift mimo jiné vidí v pornu. Jo. To jsou keci naprostý. No, jako, že to by jsi... Udělal jsi video nějaký z toho? Oni nejsou moc jako tyhle ty porno. Jsou tam nějaký erotický, ale... Protože když dáš do Google Oculus Rift porn, tak budeš čumět. To jsou fejky bez to tam. Jsou, no. Já jsem to neskoušel, hned někdo to tam na místě neskoušel. To. Tak ostatně teďka byl nějaký ten experiment, že sedí ženská a chlap mají ten Oculus a vidí navzájem to svoje tělo, že? Nebo nějaký model toho těla. Já nevím, já, jako za mě by se to nemuselo. Ale to nebylo porno, to bylo jako nějaký experiment. Já vidím budoucnost Oculusu v hororech. Tak a nevím, jo, s kýblama souvisí poslední otázka, kterou to dneska uzavřem od ptáčka, když jsme vedli řeč. Od ptáčka. Ptáček M, takže tam malý ptáček. Když jsme vedli řeč o tom chlastání, tak jaký je vaše oblíbený pití? Já jsem tady četl, co rádi chlastáte. Já tady mám, když budete řeč o tom chlastání, tak jaký je vaše oblíbený pití? Ptáček. A potom, co chlastáte? Tak to s ním se dá spojit. Hele, já jsem vinej, takže víno. Červené. Ideálně Shiraz. A nebo kvalitní Merlot. A to existuje, i když si spousta lidí myslí, že ne. No tak dál. Martine, jsi štýl, vaši mi věď. Pivo a rum, ne? Co budu řešit? Co? A víno jedině s kolou. Ideálně Merlot. Ideálně nějaký kvalitní Merlot s kolou. Vám můžu doporučit. Ale zero, kolou zero. A ideálně, nějakýho, nejde, ale fakt. A ideálně u nějakého dobrýho filmu na nově, který nepouští titulky. Bo. Co, ty jsi vinej, viď? Já jsem vinej a čílý alkohol. Já moc nemám rád ty barevní napití. A já snáším pivo teda. To mě nevadí. Tak se naopak. A když pivo, tak černýho kozla u černýho vola. A víno portský a whisky, jak se jmenuje tam to moje oblíbený. Přesně tenhle Fight Club přestal být o hrách. Teď by se někdo zeptal, co pijem. A já mám teď toho lednou nejde soplavně, takže já nepiju nic. A už ti končí v sobotu. Máš se ožrat, ne? No. Velice. A to je vše. V tom případě je tady soutěž. Minule jsme se vás ptali na to, co si Martin Bach, co by chtěl, aby bylo v Kingdom Come, Deliverance. Si říkal úkoly, které souvisí s inkvizicí.
A mohli jste vyhrát. Petře, co mohli lidi vyhrát, prosím tě? To bych si pamatoval. PSN Plus? Jo, vlastně, roční předplatný PlayStation Plus. A to vyhrál Zdeněk Gračka z Ostravy, takže gratulujeme a nějak se to k tobě dostane. Co no, to je? Já, že jestli není ze Slovenska, že jestli to není Hračka nebo ne, to tak... Gračka. Jako Igraček? Nyní budeme soutěžit o tohle? Mm-hmm. Jo. Mm-hmm. Assassin's Creed Liberation HD. No, na PCčko. A tady tohle to můžete vyhrát. Pak, když správně odpovíte na otázku, kolik si myslí Petr Poláček, že Kingdom Come Deliverance vybere na Kickstarteru peněz a pošlete svoje odpovědi na e-mail podcast@games.cz a příští týden někdo z vás vyhraje tady tuhle tu hru. No a to už je všechno. Všechno, úplně všechno. Trošku se nám to dostáhlo dneska. Hodina a půl. Takže se hrozně rychle rozloučíme, protože všichni musíme někam utíkat. Čau. Mějte se. Dar. Ale ještě nikam nezdrhejte. Sorry. Protože Lukáš Grigar se s vámi rozloučí 164. pravidlem klubu rváčů, které zní... Riftujte zásadně do kýble.